Čau lidi, doufám, že mě uslyšíte dobře, máme tu trochu povětří, nacházíme se na Vysočině u městysu Úsobí, konkrétně momentálně v Chýšce. O čem si budeme povídat? Já moc takhle často nepovídám, a už vůbec ne živě, a už vůbec ne touto formou, ale dnes si něco povíme. Protože, jak je vidět, je to potřeba. Jak si nikde na internetu nic moc v tomhle tématu nevidím, nebo nevídám, a je potřeba ty vody trošku rozvířit. Tak doufám, že jste dnes neposnídali netopíre, že jste si dali radši koblihu, nebo něco jiného z penamu. To vás ochrání. A my si povíme o mém přihlášení mého ojetého vozidla v Jihlavě na registru vozidel. Tak, kromě toho, že tam jsou momentálně obrovské fronty, jaké údajně bývají v době normální kolem půl hodiny, tak teď je to trochu jiné. Nebudeme si povídat, jestli nebo rozdělovat se na nějaké chřipečkáře nebo panikáře a podobně. Budeme věci brát tak, jak jsou. Tyhle ty věci asi rozhodne každý sám. Budeme se bavit o problematice v souvislosti se současnou koronavirovou krizí v uvozovkách. Povíme se, jak věci fungují fakticky. Máme tady nějaké vládní nařízení, konkrétní, jako je například k dnešku, co je dneska za den, 27.4. Tak jako je nosit roušky, pokud chodíme po ulici, jako je rozestupy 2 metry a podobně. No a zejména na úřadech. No a registr vozidel v Jihlavě vedle autobusáku tak funguje tak, že pokud ráno tam přijdete v pondělí takhle, kdy otevírají v 8 hodin, přijdete tam 7.30, čekáte do té otevíračky těch 8, tak nejenom, že se nedodržují rozestupy 2 metry, oni se rozestupy totiž nedodržují vůbec žádné. Kromě standardní lidské hlouposti, stádovosti, jak lidi prostě stojí v hloučku, neumí ani stát frontu, neví prostě, jak se řadit za sebou správně a podobně. A zvlášť v této době, tak se všichni krásně naštusují ke vchodu, hlava na hlavě, epidemie, neepidemie. Dobře, lidi jsou, jaký jsou, dejme tomu. Ale když vám tam přijde před 8 strážník městské policie, který byl měl jaksi na pořádek dohlížet, tak strážník městské policie toto neřeší, je mu to jedno. A je to jedno i druhému, i třetímu strážníkovi městské policie, který tam přijde. To znamená, že venku úplně normálně to může být hlava na hlavě a nikdo nic neřeší. Tak to je první věc. My si to samozřejmě zkombinujeme s tím, jak vůbec ten úřad funguje, tak nějak dohromady v kombinaci s touto krizí v uvozovkách. Dobře, vyjdete do budovy, stojíte frontu v budově. Slyšíte dobře, to je takové to místo, kde se tyto věci šíří nejlépe, ale dobře, měli otevřené dveře, tak bez komentáře. Vlevo je tlačítkový systém, kam přijdete za normálních okolností, stiskněte tlačítko toho, co požadujete a odejdete si sednout a čekat na lístek. Tady přijdete, na tlačítkovém systému je napsáno prostě volba 1 až 5, přičemž nevíte, která volba co znamená a už vůbec se na první pohled, kdyby se člověk tak nějak neměl zdržovat v budovách, a měl by být teda v té bezpečné vzdálenosti, takže jsem trochu udýchaný do kopce. Takže se nic nedozvíte, musíte se automaticky zeptat. Zeptáte se a teď ty lidi diskutují se strážníkem městské policie, s úředníci za okýnkem, co mají mačkat, co mají dělat. No a stojí ve frontě uvnitř toho té budovy. Nakonec teda se vám podaří stisknout tlačítko a jdete si stoupnout ven. Venku vyvolávací systém, který mluví ne tak úplně nahlas,
což pro vás znamená, že musíte být poměrně blízko, což opět zase znamená, že se tvoří hloučky lidí. Zhruba 1/3 lidí ty roušky, co mají, jasně, říká se, moje rouška chrání tebe, tvoje rouška chrání mě, ale co se týče efektivity roušek a těch věcí, tak 1-2% to pomineme a zároveň tuhle roušku, aby ty 1-2% aspoň trošku fungovaly, tak můžete mít na sobě zhruba 30 minut maximálně, pak vlivem toho dýchání vám to prostě zvlhne a nehledě na to, pokud máte brýle, tak se vám mlží, nebo si dýcháte prostě ten teplý vzduch přímo do očí, což se stalo mně, brýle jsem dneska neměl, takže mě pálily oči ještě před chvilkou z toho. Čili je dobré mít těch roušek víc a po půl hodinách si je měnit, pokud máte kde. Jakože já jsem naštěstí měl. No. Budete ven a čekáte ty v hloučku těch lidí. Mezi tím, co čekáte, povíme si ještě, jak to funguje. Tlačítkový systém, naprosto stupidní, kdy vlastně logicky je nejlepší tedy stisknout tlačítko a odejít, třeba do obchodu, nebo ne teda teď, ale nebo někam jinam, když víte, že budete čekat 2 nebo 3 hodiny, ale nevíte přesně kdy, tak už jen z logiky věci. Co udělám, když něco takového chci provozovat? Přijdu k tlačítkovému systému, zmáčknu tlačítko toho, co chci, kde to je jasně uvedeno toho, co chci. Pokud už tam tedy musím na ten úřad jít, jakože už to samotné je absurdní v dnešní době. Stisknu toto tlačítko, vyjede mi číslo a na tom čísle by mohl být napsaný například ještě třeba nějaký identifikátor. A ten identifikátor bychom si mohli dát například do nějaké aplikace v mobilním telefonu, která bude fungovat na bázi nějakého řazení tohoto systému, jejich, co tam mají, toho pořadníku, kdy vy se pod identifikátoru vlastně uvěříte a hlídáte si poté v té aplikaci, kolik je zhruba lidí před vámi, když už ne teda celkem, tak na ten konkrétní, v té konkrétní číselné řadě, abyste věděli, jestli se můžete vzdálit nějak dlouho, zhruba, jak to tam odsýpá. Nic takového se pochopitelně neděje. Takže nevíte nic a musíte celou dobu čekat venku, poměrně blízko budovy, abyste slyšeli vyvolávací systém, jehož hlas se v otevřeném prostoru šíří poněkud hůře. Takže opět jste v hloučkách, mnohem blíže než 2 metry, kde jsou lidé a zhruba 1/3 z nich, to jsem možná načal nedořekl, tak ty roušky mají pouze na ústech, nemají je na nose, to je opravdu platné. Ty se možná tím způsobem chrání ostatní, ale sebe už tady příliš ne. Dobře, nejde tam žádná taková aplikace, nebo mi nikdo nic takového neřekl, tak druhá varianta, nechci do aplikace investovat velké stamiliony, protože státní zakázky stojí stamiliony, to jsou každý blbec, když to takhle řeknu, za pár desítek tisíc, tak u státu to musí být za stamiliony nebo miliardy, jako třeba je teďka ta kauza těch ochranných pomůcek, že prostě Česká republika od Čechů, našich odborníků, brát ochranné pomůcky prostě nebude. To se podívejte například na člověka jménem Kovy na YouTube, na jeho poslední video, kde o tom krásně píše, nebo teda hovoří. Tak použijete třeba klasický SMS systém. Jo, přijdu k tomu tlačítkomatu, vyzvednu si číslo, kde bude napsat identifikátor. Ještě tady předtím, než mi to číslo vyjede, tak zadám své telefonní číslo a na to telefonní číslo, jakmile mi vyběhne ta číslovka, mi přijde SMSka, zaregistrovali jsme to a to, stojíte ve frontě, to je jedno, co se tam napíše. Víte o tom, souhlasíte s tím, pokud ano, odpověste OK. Odpovíte OK, SMSka stojí v rámci vašeho tarifu běžně a v tu chvíli systém vás zaregistruje a bude hlídat vaše pořadí. To znamená, nemáte aplikaci, tak vám přijde například zhruba 15 minut předtím, než máte přijít na řadu SMSka, hele, měli byste přijít nebo něco, pak 5 minut a pak v době, kdy jste vyvolaní. Tohle to je mnohem levnější než aplikace jako další varianta, kterou by mohl úřad používat. Ale protože jsme v České republice, tak se toto nepoužívá. Takže tohle jsme si odbili. Samozřejmě další nejpohodlnější věcí teda z IT hlediska je, že dnes máte možnost, firmy mají dokonce povinnost, tak osoby soukromé, osobní, tak máte nebo můžete mít osobní datovou schránku
A pokud máte nebo můžete mít tuto osobní datovou schránku, tak se domnívám, že by bylo vhodné, tedy když už nemůžete na úřad zavolat a objednat se na konkrétní čas, abyste tam nemuseli šaškovat, což by také mohlo fungovat krásně. Nevím, proč se to dnes tady v hlavě teda nedělo. Dnes, k dnešnímu dni. Tak pomocí datové schránky si nemyslím, že by měl být problém cokoliv ověřit. Vy jednoduše naskenujete veškeré dokumenty, velký malý techničák, třeba i sken občanského průkazu, to už je de facto jedno. Pokud to pošlete datovou schránkou na datovou schránku úřadu, jde to zabezpečeně, nebudu se o tom bavit, že to vidí Česká pošta 1000 dalších zaměstnanců a že to vlastně je úplně v rozporu s jakoukoliv ochranou osobních údajů a GDPR a podobně, co dneska je v souladu, to je jiná věc. Ale dá se to vyřešit takto krásně rychle, kdy jim pošlete dokumenty a poté vám po kontrole všeho, formulářů vyplněných, které také můžete vyplnit elektronicky, třeba v Adobe Acrobat Readeru nebo jak se to jmenuje, a zaslat, tak vám přijde jednoduše nějaký virtuální kolek, vy zaplatíte 800 korun, jakmile zaplatíte 800 korun, tak vám přijde potvrzení dnešní banky, například FIO banka, nechci dělat reklamu, to říkám to jenom proto, že tuhle banku mám a používám i nejčastěji, neboť to je jedno proč, tak podporují okamžité platby bezplatně, takže vlastně za 5 minut vám může přijít SMS-ka o přijaté platbě nebo e-mail a poté pracovník, který má přístup do té datové schránky nebo má nějakou svoji aplikaci, která mu umožňuje na základě nějakých jiných identifikátorů skrz datové schránky mít přístup pouze k některým typům dokumentů, tak ten si ty dokumenty může vzít a může fungovat úplně stejně, jako funguje v době, kdy vy tam za ním přijdete, za tím šášulou, a sedíte tam s ním v místnosti, která je maličká, není větra, není vůbec provětraná, jsou zavřená okna, pán má opravdu roušku třeba na puse, je nevrlý, třeba i sprostý, jako byl třeba ten můj pán, se kterým jsem tam dneska byl, nadává i na tu možnost nosit roušky a podobně, o tom si povíme za chvilku, takže vy tam vůbec nemusíte chodit a všechno vám přijde krásně prostřednictvím datové schránky domů, jediné, co potom uděláte, co potřebujete, je pochopitelně dojít si pro SPZ-ku. Promiňte, ale co je na tom tak těžkýho? Je to maximálně levný a myslím si, že to zvládne každá průměrná, já nevím, dvouměsíční opice. Ale Andrej to nezvládne. Ale to se nebudeme asi bavit úplně o Andrejovi, to se budeme spíš bavit o celém tomhletom systému, který prostě v monetární ekonomice nebo v tržním systému funguje. Takže pověděli jsme si návrhy možných řešení. Samozřejmě jich bude mnoho. Budou i určitě mnohá lepší řešení, než jsem tady zmínil. Já jenom říkám to, protože jedu teď naživo, nějak jsem si to nepřipravoval, nemám tady žádné papíry, jenom to, co mě z hlavy jako mimo jiné informačního technika letitého napadlo. Tak jako netuším, proč to nefunguje, ale povíme si dál, co následovalo. Vystál jsem si tedy 3 hodiny venku v hloučku lidí a poté tedy hudá, byl jsem vylosován, mohl jsem jít dovnitř. Jdu tady do té budovy, do dveří, já nevím, jestli to bylo číslo 8, měl jsem pořadové číslo lístku 307, kdyby to chtěl někdo dohledávat, proč ne. Vejdu dovnitř a tam je pán, nějak mezi 50-60 lety, kamrlík docela malý, žádné přepážky, žádné jako vysloveně plexisklo, nic. Ano, bylo tam takový kousek, ale dá se to krásně obejít, vlastně spíš taková haha sranda. A tento pán roušku střídavě sundavá, střídavě nandavá, má ji na ústech, vůbec nedodržuje vládní nařízení, které tady je. Jak jsem říkal na začátku videa, vůbec se nebavím o tom, jestli jsem chřipečkář a nebo panikář, to jde stranou, jde o to, že jsou tady nějaká vládní zařízení a o to pokrytectví, alibismus těch činitelů, kteří vlastně nekonají. No, tak tenhle ten pán vás poté obsluhuje. Sedíte s ním v místnosti nějakých 10 minut, dobře, dejme tomu, podepíšete si vše, co potřebuje, ten si zkontroluje VIN-kód, všechno prostě si zkontroluje, co potřebuje, dá vám účtenku nebo něco, vy si dojdete na pokladnu přes celou budovu zaplatit, 800 korun, vrátíte se zpátky, no a samozřejmě kromě toho, že nedostanete okamžitě na místě SPZ-ku, jako tak bývá, tak toto vozidlo je z dovozu, teda z Německa, co mám já, tak asi to nějakou dobu trvá, nebo možná se jim nelíbilo, že to dělám v hlavě, ačkoliv mám pražskou trvalou adresu, tak jestli musíme poslat pražskou značku, i když se na to dneska nehraje, opravdu to mi jako logiku nedává, to se dozvím asi ve středu nebo v pátek, nevadí.
Takže s tím pánem, který navíc, když jsem tam přišel potom, po druhé, po zaplacení, nebyl v místnosti. A když přišel odvede, byl celý rudý, usmrkaný a docela evidentně nemocný. Nebudu říkat, co mu bylo, to jako opravdu křišťálovou kouli nebo siderické informační kvadélko pana Cibulky nemám. Tak dobrý nejsem. Ale evidentně byl nemocný a v dnešní době se dá předpokládat ledasco. Takže a pán tam pochopitelně i sprostě nadával. Mimochodem, kdyby se chtěl někdo obrátit na to, že si vymýšlím, že pomlouvám, prosím, podejte si trestní oznámení, žalobu, mě to jedno, já si zásadně veškerá jednání s úředníky nahrávám a protože jsou to úřední osoby, tak je mohu i sdílet bez jejich souhlasu. To je jenom takový dodatek, to třeba neví 3/4 městské policie a půlka policejního prezidia a podobně, tyhle ty informace neví. No takže prostě jednoduše, když tam ten člověk přijde vy, když teda se nenakazíte venku z těch maličkých rozestupů nebo po té budově, no tak tutově třeba se můžete nakazit od takovéhleho nevrlého človíčka, který mu je to vlastně všechno úplně ukradené, dělá si tam z toho legraci, budete v karanténě a podobně. Přitom on je tím, který mu je mezi 50 a 60 lety a on může být tím, který má třeba astma nebo další, takže i když neumře na koronavirus, tak může umřít třeba v souvislosti. A nebo i třeba na obyčejnou chřipku, jak říkám, o tom se nebavíme. Takže taková je má dnešní stručná zkušenost. Mimochodem na místo přijela Česká televize. To byla taky legrace. Dobré je, když za vámi přijde Česká televize, chce rozhovor a vy řeknete, nezlobte se, já s dezinformačními médii nekomunikuji. To jsou potom hezký pohledy, to doporučuji někdy vyzkoušet, ale to je věc jiná. Takže takhle funguje doprava, magistrát, města Jihlava, odbor dopravy, ano, jdeme tím způsobem. Městská policie nic, byli tam 3 strážníci městské policie, vládní nařízením asi vůbec nic neříká, takže co k tomu dodat? Myslím si, že je dobré točit taková videa, protože soudy, jak víme, nefungují. K soudu se chodí pro rozsudek a ne pro spravedlnost. Navíc to trvá spoustu let. Navíc dokazujte to a teď policisté jsou líní. Pokud podáte trestní oznámení, tak 99% případů automaticky jde do koše po 2 měsících nebo po 3. No, takže musíte podat žalobu, jenže na to zase lidi nemají. A v této době koronavirové krize, kdy stát vám dá 25 000 OSVČ a v podstatě vás zlikviduje, což je další věc na jiný příběh, to je vůbec extrémní. Takže, jak to dělat? Když to jde jednoduše, proč to nedělat extrémně složitě, i v době, kdy třeba virová krize není? A proč nenakazit teda jako všechny, byť čímkoliv? Je to na zamyšlenou. Já jsem vám jenom řekl svoji zkušenost, jak se věci mají. A nechť si s tím každý naloží sám. Já vás zdravím, od kamery Martin Mojmír. Budu vydávat na toto téma další zprávy, informace, nehledě na to, že v rámci hnutí Zeitgeist, kterého jsem spoustu let součástí, už jsme nějaké vydali. Na jinémedium.cz můžete vidět videa, audia, nejenom k tomuto tématu, ale i k mnohým dalším. Takže se mějte krásně, pokud budete mít nějaké dotazy, tak je můžete pokládat pod tímto videem na profilu Facebookové Martin Mojmír a pokud budou konstruktivní, tak se jim mohu věnovat. Mějte krásný den, jste koblížky, důvěřujte firmě Penam, protože ta jediná vás zachrání. Hlavně pro Boha prosím nejeste netopíre a zachraňte nějaké mrtvole. Čau, nazdar lidi. Včera odpoledne, to jest v úterý, mi přišla SMS od pána, který mě měl na starosti, abych si přišel pro doklady. Tady jsem si dnes ve středu přijel pro doklady do Jihlavy na registr vozidel. Fungovalo to tam tak, že jsem tedy vešel do budovy a státní policista mne obsloužil tím, že si přečetl moji SMSku a poslal mě dál tedy do budovy. Tam jsem čekal asi 7 minut, mezitím tam prošlo 5 lidí, zaměstnanců patrně tohoto úřadu. 3 z nich měli roušku a 2 z nich roušku vůbec neměli, nenosili, vůbec je to nezajímalo. Poté jsem, co opustil jiný pán dveře číslo 8, vstoupil do místnosti a byl obsloužen, vyzvedl jsem si značky a odešel. Takže tolik k
záležitosti týkající se registru vozidel, k tomu, jak jsou dodržovány předpisy a vládní nařízení. No, tímto bych tuto záležitost registru vozidel uzavřel. Dostal jsem tady nakonec přeci jen jihlavské značky, takže se žádný dovoz pražský, kde mám trvalé bydliště, nekonal. Šlo to poměrně rychle, tedy až na to pondělí, kde jsem si vystál 3hodinovou frontu, takže vesměs v pořádku. O čem si ještě ale pobavíme, než skončíme, bude to, že vstřihnu jistého Martina Musila, jenž hovoří také o vládních nařízeních, o tom například, jak jsou zavřená kadeřnictví, jak drobní podnikatelé a živnostníci nemohou pracovat a nemohou fungovat. Takový ty živnostníci, kde hrozí, že jim přijde jedna nebo třeba maximálně 20 lidí do místnosti, ale už třeba takové oby nebo jiné hobby markety mají otevřeno do kořán, jsou nacpaná parkoviště, jsou tam opravdu tisíce lidí. No, mají, já nevím, milion a půl výdělek za den, což se dá docela snadno zjistit. A jakým jiným lepším způsobem, než je tento v uzavřených prostorách, kde funguje klimatizace nebo jiná ventilace, jak jinak a jak lépe se může šířit tento koronavirus než v těchto velkých řetězcích. Děkujeme, pane Primulo, děkujeme, pane Vojtěchu a zejména pane odborníku Andreji Babiši za příkladnou práci. Je 16. dubna 2020 a já jsem navštívil jedno severočeské město, konkrétně Litoměřice, které mají zhruba 20 000 obyvatel. A v těch Litoměřicích, vážení přátelé, jsem projížděl okolo oby, které občas navštěvuji. A když jsem se podíval na parkoviště a zjistil jsem, že je tam tak našleháno, tak mi to nedalo a šel jsem se podívat dovnitř. Já jsem nevěřil svým očím, když jsem viděl, co je tam lidí. V době té pandemie, v době rouškování, se tam sluchovalo přinejmenším 1000 lidí na nějakých 10 000 plochy. Takže jako správný frajer a hacker jsem se naboural do EET, kde jsem zjistil, vážení přátelé, že v době pandemie se v oby ve městě, které má 20 000 obyvatel, dělá tržba, a teď mě dobře poslouchejte, denně 1 000 000 až 1 500 000. A když jsem se podíval okolo sebe, abych zjistil, kolik kdo co platí, tak mi bylo jasný, že průměrně na jednoho člověka to dělá něco okolo 1 000 korun. Což znamená, že tohle oby každý den navštíví 100 000 až 150 000 zákazníků. A vy, Premulové, Babišové, Vojtěchové a vám podobní, Hamáčkové, vy tady řešíte na ČT, na Nově, anebo kdekoliv jinde. Zda máte otevřít živnostníka, kterého navštíví zhruba 200 lidí za den, nebo kadeřnictví, děláte si legraci. Kam tím míříte? Komu tím asi prospějete? Na co ještě čekáte? Na to, až všichni živnostníci pochcípou? A nebo vám zase vadí to, že mluvím pravdu? Chcete? Tak mě zase odstraňte. Zase mě zrušte na Facebooku. Mně to je jedno. Ale já doufám, že pár lidí tohle vidí a uvědomí si, z koho tady kdo dělá vola. A tohle video bude sdílet. Protože tohle už není opravdu v pořádku. Lidičky, mějte se dobře a začněte trošku myslet hlavou. Protože tohle je výsměch českým občanům. Ahoj.